zákazníci. Dnešní video mám předtočené, protože to téma, nebo co potřebuji dostat do toho videa, tak je přišlo prostě dřív a musel jsem to natočit prostě v ten moment, když jsem to cítil, že mám tu myšlenku zrovna uchopenu v mysli, aby se do té soboty takzvaně nezmizela, aby prostě zase, protože ty myšlenky tak přicházejí, pak zase odcházejí. Takže jsem si dal dneska, je to v pátek, co to točím, tak jsem si dal ten čas s tím, že natočím to video dopředu, dříve. Ale taky bez střihu. Nicméně to téma je, pořád se to točí dokola tady, takové téma. Ohledně, jak to popsat? Jak to popsat jedním slovem? Ohledně toho, jak pořád v lidech koluje, a všimám si toho, že pořád v lidech koluje prostě ta představa a pořád se to živí a pořád se to přeživuje, pořád se to zveličuje, pořád se to nějakým způsobem podporuje a dává se mu ta pozornost tématu, že nás tady ovládá nějaká hrstka lidí. Pořád. U některých lidí více, u některých méně, ale pořád se to tak nějak jako točí v prostoru a všiml jsem si, že třeba i lidi, kteří jsou více exponovaní, prostě jdou více vidět na internetu, jsou duševně zaměření, tak toto téma pořád přiživují nevědomky. Neuvědomují si to, ale přiživují toto téma a třeba i to popisují tak, nebo zahrnují to do takového pohledu nebo do takového faktu, který oni takto vidí, že je to téma, které lidi nechtějí jako vidět, protože se ho nějakým způsobem bojí, nebo že tomu tématu nechtějí věnovat pozornost, nebo že si tu pravdu uvědomují, ale nechtějí tomu dát určitou váhu. A to se mi tak úplně nelíbí, nebo nelíbí, jako proč to říkají tady ty duchovní lidi, jako spíš jako u nich vnímám, nejde o to, že by se mi to líbilo nebo nelíbí, mě to v podstatě jako jedno, ale vnímám z nich, cítím z nich, že se dostali v určité fázi prostě ve svém životě do nějaké té transformace, přišlo tam nějaké to uvědomování si a to a zamotali se, tak jak už jsem o tom několikrát mluvil v těch videích, zamotali se do různých konspiračních teorií a já nevím, prostě od čeho možného chemtrails, NVO a prostě tak dále. Tak prostě tam těch témat je strašná spousta a souvisí to s tím prostě prozřením. Když ten člověk prostě dostane se do té transformace, tak prostě začne vidět spoustu tady těchto věcí a začne se tím prohravávat. Ale všiml jsem si, že prostě lidi v nějakém tom svém prozření a v nějakém tom svém posunu, každý má trošku jinak, uvíznou na nějaké hladině oné konspirace, kterou si nějakým způsobem ještě nedořešili. Jo, že prostě oni, dejme tomu, spoustu konspirací, nebo spoustu těchto informací a spoustu těchto věcí byli schopni si nějak jako vyřešit, nějak je zhodit ze stolu, ale třeba potom uvízli na tom, uvízli na představě třeba, že nás tady řídí nějaké 1 nebo 0,5% lidí. Že je to tady vlastně taková nějaká velká oligarchie a jsou to naši majitele, vlastníci, kteří nás prostě tady vlastní a nějakým způsobem s námi nějak nakladají proti naší vůli. Jako takhle.
taky si to uvědomuju, taky vím, že prostě to může existovat, nebo že to není nereálné, není to nemožné, není to něco, co by bylo mimo, úplně mimo realitu. Ale důležitá věc, která mi vlastně i v té transformaci došla, je, že i když si uvědomuji, že to může být prostě ta pravda, může to být prostě reálné, může to být prostě hmatatelné, může to být tady kolem nás, nebo můžeme být v tomhle stavu, tak nebudu tomu dávat váhu. Nebudu tomu dávat důležitost. Nechci tomu dávat důležitost a vnímám to jako něco, co je dané, nebo co tak jako je, co tak jako vydávat to za nějakou realitu nebo za nějakou prostě pravdu univerzální. Jde o to se tomu vyhnout v té své pozornosti. To znamená, že i když to tak může být, nebo může to tak vypadat, tak rozhodně o tom, i když teď to zrovna dělám prostě a nejsem s tím úplně OK, prostě nejradši bych se o tom vůbec nebavil, tak nedává tomu žádnou pozornost. Vůbec. Ani se o tom nebavit. Nechat je vyhladovět. Takzvaně duševně je tyto lidi, pokud tady nějaké jsou, nebo takhle, jak se to popisuje, tak je nechat takzvaně pozornostně, duševně vyhladovět, že jim prostě nebudeme věnovat žádnou pozornost, nebudeme se vůbec na ně dívat, nebudeme je prostě vůbec nějakým způsobem sledovat, vůbec se o nich nebudeme bavit, nebudeme to vůbec řešit. Protože jediné, co tyhle ty bytosti, nebo tyhle ty entity, nebo tyhle ty lidi, nebo nějak jako živí a mohou existovat a mohou se v té realitě skutečně nějak zafixovat, tak je právě to, že ti lidi jim dávají tu pozornost a předávají si to mezi sebou a tvrdí si to mezi sebou a utvrzují se to navzájem, že to tak je. Protože pak fixujeme tu realitu tímto způsobem a vlastně dochází k nějaké kolektivní dohodě, že ano, je to tak opravdu a všichni se na tom jako shodujeme. Ano, máme tady nějaké vlastníky a ti nás tady vlastní. Prostě ne. Přestaňte to dělat. Přestaňte tomu věnovat tu pozornost. A utvrzovat tuto teorii. Jakmile přestanete utvrzovat tuto teorii a takhle ji fixovat v sobě a posilovat toto dogma a toto přesvědčení, tak se rozplynou jak pára na hrnce. Ale čím více lidí bude si neustále opakovat a budou to takhle rozšiřovat i v těch médiích, že to tak prostě je, že to je něco jako fakt, tak jako nevím, oni si asi neuvědomují, že to vlastně fixují, že to tím tvoří a že prostě takhle tímto způsobem posilují tu myšlenku této reality a že vlastně i kdyby ti lidi tam na těch místech, kde oni jsou, chtěli se nějakým způsobem oni změnit a prostě odejít z této pozice, tak jim to nedovolují právě tito lidé, kteří je tam fixují v těchto pozicích. Svým myšlením, svým dogmatem, svým přesvědčením, že to jsou oni a že oni nám to takhle dělají. Nevím, jak to lépe popsat. Ale pokud vy, lidi, duchovně trošku už uvědomělejší, vnímáte opravdu, že prostě tvoříte tím svým přesvědčením, tím svým myšlením, tak si nám trošičku zamyslete nad tím, do jaké míry to můžete posilovat právě tím, že jste o tom přesvědčení a že si to myslíte. Že to tak je. Že nás tady ovládá nějaká skupinka. Nikoho, ničeho. A jestli to je úplně teda dobré to tak jako konstatovat a tak to dogmatizovat, tak to
fixovat v podstatě v té realitě tímhle s tím přesvědčením. A neustále víc to rozšiřovat mezi ty lidi a posilovat to vědomí vlastně, že to tak jako je. Protože pak jako to nevyhnutelně, pokud to bude směřovat tímto směrem, vede k dalšímu nějakému konfliktu, k dalšímu nějakému vzepření se, nějaké té revoluci, nějaké té prostě, to je ten nevyhnutelný stav, protože pokud si ti lidi zafixují, že mají tam prostě nad sebou nějaké prostě otrokáře, vládce, majitele, tak jako je otázka času, než převládne nějaký postoj, názor, že je třeba je prostě zničit a zlikvidovat. Tam to totiž vede k tomuhle. Naopak, když prostě se přestane věnovat tato pozornost a přestane se vůbec toto téma nějak používat, řešit a prostě vůbec se nad ním nějak zabývat a prostě let's go, prostě běžte pryč. A takhle to ti lidi na té duchovní úrovni prostě pochopí, prostě, že tohle to není možné prostě dál živit. Tak oni z těch pozic odejdou sami. Oni zmizí. Zmizí i ta jejich síla k tomu to dělat. Nebo nějakým způsobem to posilovat, tuhle pozici. Prostě nebudou mít tu pozornost. A co nemá pozornost, to odumře. Samo to zmizí, odumře. Prostě nemá to žádnou energii, žádnou sílu. Ono totiž, když se začnete zabývat těmi různými konspiračními teoriemi, tak ten, kdo se tím prošel, tak ví, že to nemá žádné dno. Ty konspirace, ty všechny možné verze reality a ty všechny možné svinstva, které můžete prostě objevovat, ty nemají žádné dno. To skutečné dno je pro každého člověka tam, kde to ještě takzvaně dá a jde tam do té králíčí nory tak hluboko. A nebo už si řekne, ty vole, dobro, stačí, hej, to už fakt ne, to už nedávám, to už je prostě moc a prostě se rozhodne, prostě už kašle na to a opouští to. Ale ona nekončí, prostě pokud vy se rozhodnete jít tou králíčí norou, tak budete objevovat stále horší a horší svinstva, horší a horší. Prostě to nekončí, tak jak to nekončí směrem nahoru, že jdete tou pozitivní cestou, tak to nekončí, když půjdete tou negativní cestou, že budete hledat ty negativa a budete hledat prostě ten marasmus, ten humus, ty nejhlubší sračky, které tady existují. A tam to taky nekončí, můžete objevovat horší a horší věci do nekonečna. To začínáte u konspiračních teorií, pak se dostanete na dark web, pak se dostanete hlouběji do takových... Nebudu to tady rozbírat, prostě nebudu říkat vlastně co. Ale říkám, že ta králíčí nora nemá dno. A pokud se vydáte touhle cestou, budete objevovat horší a horší věci. Pořád do kolečka, hůř a opravdu ten vesmír nabízí úplně vše, prostě i tohle. Pokud se chcete vydat touhle cestou a najít to úplné dno, tak on vám bude pořád dávat do cesty nové a nové věci, prostě abyste to dno stejně nenašli, prostě on vás povede prostě tam, až tam, kde si řeknete, už tam nejdu, tam dál fakt už nejdu, prostě fakt to už je hrůza, to je děs, to je katastrofa. Ale to všechno tady je. A zároveň, když tomu dáváte tu pozornost, tak to tvoříte, a tvoříte si to v tom svém vlastním životě. Bohužel, no, díky Bohu vlastně zároveň, když více lidí začne mít konsenzus na jedné nějaké věci, více lidí se začne souhlasit s nějakou myšlenkou, tak se to děje potom i na té naší kolektivní realitě, kterou vidíme tady kolem nás. A ta kolektivní realita prostě odráží ne toho jednotlivce, ale kolektivní vědomí. Ta naše kolektivní realita, v které žijeme, prostě odráží kolektivní vědomí. Proto záleží na tom, jak velké množství lidí se nechá zaplést v mysli do těchto konspirací a jak velké množství lidí
se nechá unést těmito dogmaty, těmito myšlenkami, těmito představami a začne to takzvaně fixovat v té realitě. Jako nějaký ten status. Už jsem o tom mluvil v minulých videích, jak vzniká status quo a tak dále, a jak vyjít z labirintu a podobně, ale toto jako prostě teď jsem cítil, že prostě opět to znovu slýchávám prostě i od lidí, kteří jsou dosti vidět na internetu, nechci jmenovat prostě kteří, ale oni třeba budou možná vědět, nevím. Ale cítil jsem, že prostě je potřeba tohle se trošku upřesnit, že ta kvantová fyzika, kvantová mechanika, vlastně to fungování, to myšlení prostě ukazuje trochu ještě jiný pohled na to všechno, na ten duchovní růst, na tu transformaci toho myšlení, že je potřeba dávat pozor si i na tyto věci. Jako jo. Že právě toto má velký dopad na... To je ten pokus těch 100 opic. Všichni jste to asi slyšeli, těch 100 opic. Na tom samostatném ostrově, které se naučili loupat ty brambory. A pak se najednou zjistilo, oni nemohli z toho ostrova ven, ale prostě najednou se zjistilo, že když se to naučilo nějakých těch 100 opic na tom izolovaném ostrově, začali to pak z nějakého zvláštního záhadného důvodu, teď už víme proč, dělat prostě i ty opice prostě mimo ten ostrov. Prostě oni si to stáhli z toho kolektivního vědomí, z toho kolektivního informačního vědomí, si stáhli tuto informaci, ona jim prostě přišla, protože tam nějaký počet těch opic na tom samostatném izolovaném ostrově prostě to si osvojilo a začalo prostě a vyslali tuto dovednost, tuto informaci, tuto zkušenost vyslalo prostě do svého kolektivního nějakého univerzálního vědění. A ty opice, které s nimi nepřišly nikdy do styku fyzicky, tak si stáhli tuto informaci z toho kolektivního jejich vědomí, kterému mají oni přístup. A přišla jim to jako informace, hele, můžete začít prostě loupat brambory, a oni to začali dělat z ničeho nic, jako tak jako sami. A proto je důležité, co my tam posíláme do toho kolektivního vědomí. Aspoň teda apeluju teda na ty duchovní lidi, a to je mi jasné, že prostě toto nemůžeme chtít prostě nemůžu chtít po lidech, já vlastně ani to nechci, ale prostě jenom na to upozorňuji, že prostě jenom tak vidím, že kam to směřuje. A měl jsem potřebu toto více na to poukázat, více to zobrazit. Aby jsme si byli schopni více na to dávat jako trošku pozor. Jako není to jednoduchý a taky samozřejmě mi to se tam ujíždí a to jde, ale prostě už s tím pracuji a vím, že to prostě není OK a že prostě to odstraňuji. Tuto pozornost. Nechtěnou pozornost. Takže i tímhle videem v podstatě na tom upozorňuji, ale trošku jinak. Upozorňuji na to, že bychom právě neměli se na to fixovat, na tyhle představy, na tyhle dogmata, na tyhle myšlenky a neměli bychom je tolik živit svou pozorností. Takže to je tak všechno, co jsem chtěla říci, co mi tak leželo na srdci, čeho jsem si teď tak jako všimnul za poslední týden. A uvidíme, doufám, že vám to něco třeba dá nějakou informaci. Tak, já se s vámi loučím.